Vývojářské studio Rockstar Games nás velmi mile překvapilo, a to oznámením GTA for Kinect. Vybraná světová média si již měla možnost hru vyzkoušet a Indian byl samozřejmě mezi nimi. Hra vypráví příběh o redaktorovi, který se kvůli nízkému platu vydá na dráhu zločinu. Vaší herní postavu můžete být díky Kinectu skutečně vy, grafika by ovšem mohla být o něco lepší. Hra vychází 11. ledna exkluzivně pro Xbox 360.